Fibonacci je projektem, ve kterém je otisknuta filozofie i umění. Povýšení elementárních prvků na hodnoty nepodléhající době ani trendům. Původní kamenné zdi a odkryté ruiny se zde přirozeně přelévají prostřednictvím nekonečné posloupnosti Fibonacciho spirály do nových přírodních prvků. Ty dotvářejí terasovitý vinohrad jako vítanou oázu v ruchu velkoměsta. Od toho je oddělena kortenovými dveřmi. Fibonacci je pohybem těla, které se otáčí a dívá se za sebe. Na příběh posledního roku, ale i dávné historie. Na krásu, jednoduchost a funkčnost. Na projekt, který zraje jako víno na okolních vinohradech.